Na telefonní linke mám Evu Sukupovou, já připomínám, Evka je promotérkou, organizátorkou súťaže Eagles Pro Prague, ktorá sa uskutoční, myslím, že 26. oktobra po českých října v Prahe. Dobre hovorím? Trošku tě opravím, je to 27. října, je to v sobotu 27. října. My sme hovorili naposledy zhruba pred dvoma, troma týždňami, bavili sme sa o tom, že ak bude niečo nové, tak spojíme sa s tebou, takže prezraď nám, čo aktuálne máte nového pri organizovaní tejto súťaže? Tak provozní záležitosti pořád pokračují, to je jasný, ale já si myslím, že hlavně, co bude zajímat posluchače, je to, že se přihlašují závodníci a v dnešní době máme tady tři velké chlapy Johnny Jacksona. Ano. Máme tady Roberta Piotrkowicze z Polska. Paráda. A včera se nám ozval Ed Noon, což je dost velký příslib, to jsme hrozně rádi. Máme tady dvě 212ky, Flexe Luise a Steva Brentina. Na Flexe se velmi těším, kvůli tomu, že to je náš velmi dobrý kamarád. Takže já věřím, že přijde do Prahy jako nový mistr Olympia v kategorii 212 libier. No, my věříme, že je to, jo, vím, že je to velice kvalitní závodník, tak určitě obohatí velmi naši soutěž. Máme tady i kromě samozřejmě slovenských děvčat, o kterých jsme se bavili minule, tak tady máme All Star týmu Valerie Amirato, to je do kategorie amatér bikini Olympia. Ano. A ze stejného týmu, tedy z All Star, je do Profi Open bikini Andrea Hertlein. Tak to je zatím všechno, ale já věřím, že každý den se nám teďka někdo hlásí, takže ten seznam se bude rozšiřovat a bude tam přibývat další a další závodníci a hlavně zvučná jména, takže na to se těšíme všichni. Vzpomenula si Andreu Hertlein, ona je Slovenka, která žije v Německu, my jsme se s ní stretli opakovaně, myslím, že dvakrát. Raz na Arnold Classic Europe, myslím, že tam skončila tretia a potom na majstrovstvách sveta skončila na druhom mieste. Na druhém mieste bikiny a tuším, že první ruská byla pozitivní, takže vlastně Andrea, myslím, že získala zlato, takhle to mám aspoň tady napsáno. Tak, je to pravda, Oksana byla pozitivná, takže tým pádom Andrea získala zlato. Viem o tom, že do Prahy by chcela ísť aj Nikola Vajterová. Nemáte tam zatiaľ jej prihlášku, neviete, čo znamená? Ešte ne. Dneska jsem mluvila právě s vaším prezidentem Milanem Čížkem, kterého jsem si dovolila pozvat i jako rozhodčího. Skvelé. Takže pozvání přijal, což jsem velmi ráda a říkal, že určitě přileze závodnice vaše, takže myslím si, že i když už je sice profíčka, ale samozřejmě pořád počítá do týmu, takže přijede spolu s amatérkama, ostatníma holkama. Počítám s tím. Já jsem zjišťoval neoficiálně kvůli tomu, že děvčata aktuálně začínali alebo začali už přípravu na majstrovstvá světa a na Arnold Classic Europe, že kto by mal záujem štartovať aj v Prahe, takže všetky tie úspešné pretekárky, ktoré súťažili na majstrovstvách Európy v tomto roku, plánujú štartovať aj v Prahe. Je to pre nich výzva. Olympia Bikini je veľká, veľká výzva. Aj kvôli tomu, že viem, že keď sme sa bavili s Robinom Čengom, ten mi potvrdil, že víťazka by mala mať priamy postup na Olympiu. Ano, je to tak. Vlastně ze všech tří kategorií bude vyhlášena absolutní vítězka a ta má jednak zajištěnou profi kartu, profi licenci a přímý postup na Olympii bikini 2013. Uhum. Takže je to tak. A jsem hrozně ráda, že všechna děvčata ze Slovenska přijedou, protože jako kdo jiný než naši nejbližší sousedi a přátelé, aby nám tady vlastně obohatili soutěž. Pozri, Euka, kdybyste robili Olympiu amatér mužů, tak přijdu aj chlapi. Já o tom vím, že aj chlapi chcou startovat. Není všem dům konec. Já jsem už minule říkala, že vlastně jsme získali tříletou licenci na velké muže, tedy na ty nejtěžší, ale že máme, že jsme se domluvali s Američany a tady taky s Rafaelem, že vlastně každý rok k téhleté základní kategorii budeme přihlasovat jiné kategorie, aby ta soutěž byla po každé trošičku jiná, takže třeba příští rok tam bude Olympia mužů amatér, uvidíme. Já věřím, že tak bude. Vzpomínala si Rafaela Santochu, prezidenta IBB, vím, že byl u vás na návštěvě.
čomu bola venovaná táto návšteva, alebo kvôli čomu Rafael aj s manželkou Nieves do Prahy precestoval? Tak jednak se potřebovali ještě doladit nějaké detaily ohledně pozvánek a těchto věcí, které vlastně patří k Olympii amatér. Prostě takové organizační záležitosti, ale hlavně se ta Olympie týkala jeho velké záliby, protože když jsme byli minule ve Zagrebu tak, a předtím v Madridu, tak jsme se vlastně dozvěděli, že Rafael je veliký milovník létání, letadel, ať už moderních, ale hlavně těch historických, je milovníkem historie celkově, ať už vojenské, tak všeobecné historie. A my jsme ho pozvali, protože tady v Praze měl být před 4 týdny letecký den právě na tenhleten, na tuhletu akci, ale jelikož Rafael je velice zaneprázdněný, tak jsme vlastně ty termíny pořád překládali, až se to podařilo skutečně minulý týden. A jelikož už letecký den na nás nepočkal, tak jsme mu zařídili let 100 let starým historickým letadlem, který se tady uskutečnil. Rafaelovi, myslím, že jsme připravili nádherný vzrušující zážitek. O to strastiplnější to bylo pro Nieves, protože tady viděla to staré letadílko, tak byla strachy bez sebe, ale nakonec všechno dobře dopadlo. Rafael byl nadšený nejenom z toho letu, který opravdu stál za to, protože se nám vydařilo i počasí, ale hlavně snad všechna vojenská muzea, která v Praze existují, tak jsme s ním stihli projít a byl odjížděl strašně spokojený, protože opravdu ten jeho koníček opravdu si přišel na své. Koho jste přesvědčili, aby vás finančně podporil alebo aby vás podporil reklamně, co se týká této soutěže? Takže sponzory obvoláváme, zatím v dnešní době je to těžké, takže nebudu se vyjadřovat, kdo už přislíbil a kdo ne. Máme rozjednaných hodně firem, dolaďujeme, dá se říct, spolupráci. Největší spolupráce se nám zatím daří s Allstarem, ten nám vyšel teda úplně maximálně vstříc, tím bych tou cestou bych mu chtěla poděkovat a vlastně nám nápomocen neustále dál. Dále nám pomáhají samozřejmě naši mediální partneři, kterým patří samozřejmě i ty. Musím poděkovat Ronnie, Maskl Fitness, Ludovi Majorovi. Vzpomínali jsme v posledním rozhovoru to, že soutěž bude sprevádzať aj taká expo výstava. Jsou nějaké informace o tom, koľko bude stát místo, koľko firiem sa už ozvalo a chceli by vystavovať počas súťaže, ktorú organizujete v Prahe? Ano, součástí je Expo. Zrovna dneska sme dávali dohromady konečný plánek, protože jelikož máme Expo postavené pod stany vedle haly, tak nebylo jednoduché připravit z hlediska všech bezpečnostních a všech těch norem plánek, takže dneska se nám to konečně podařilo dát dohromady, vychází pomalu na webu, máme stánky od základní velikosti 3x3 metry, čili 9 metrů čtverečních, a tento stánek bude stát 10 000 korun. Pak samozřejmě podle toho, jak si kdo nasmlouvá, jaký je velký stánek, jako toho se odvíjí cena. Cena je mimořádně ľudová, mimořádně priaznivá, 10 000 za stánok. Já si myslím, že jsme se snažili. V podstatě jsme se snažili těma to cenama pokrýt naše náklady na tyto stany. Letos chceme dát příležitost všem firmám nebo všem, kteří se chtějí prezentovat, aby tak mohli učinit za nějaké nevelké náklady. A příští rok už samozřejmě bychom chtěli, aby nám pomohli i trošku víc finančně. Teďka i dáváme víceméně příležitost jim, aby se prezentovali.